Takže dobrý den, zase vás tady vítám u Sivendiska. Velmi vítám vás tady jediný. Tady mám své kamarády a já už jsem si teda hovnul, že 8 hodin, takže já jsem si tady upravil trošku tu obranu, dobil jsem ty nechci říct samostříly, ty turenty a takže se jdeme kouknout, jenomže jsem za trajdem, ale já jsem trošku zapomněl. Já mám pocit, že oni všichni už mají pro nás pouze noční. No se mi to zdálo. No on už teda i odevřel, takže tam nemusím zase čekat na něj. Trefím se tam takhle. Trošku mi to zase prolagovává. Je tady asi trošku normální. To se moc. Cčko. Jsme tam. Tak. Co pro nás chce? Co pro nás má? No loitering. Nějaký job. Máš nějaký, hele, má nějaký job. Čtyrkovej, hele, koukej. Tady jsou ty noční. 423, tak vyčistit od zombíků, čtyrkovej, hele, tady. 317 metrů, dej to sem. To bude někde zase. To je, tamhle. Takže už máme nějaký čtyřkový quest. Já jsem na to trošku zvědavý. Přeskočím přes stromy. Ne, kam to je zase? Je tenhle ten barák veliký, jo. Na... To je to... To je snad ta nemocnice, ne? Ne. To je to rozbitý, já už vím. Ten obchod. Prčic, no jo. Už to asi nebude žádná sranda. Ty questy. Musím kecnit tady třeba. Tak, máme všechno nabitý. Jo, se zase ty někom všechno zavře, ne? Necháme to, ať se to načte. Já si zatím zkontroluji stejně zbraně. No vlastně. Tak, jdeme. No, cože mám dělat? Vyčistit, ježiš, tady máme dlouho. Incoming enemies, prepare for conflict. No, kde je? Tamhle. Kde to nefunguje, jo? To funguje. Tak. Nic není. To je hrozný. Potřebuji furt nějaký materiály. Tady zase někdo leze. Kde je? To je tady to je. Hajzle, jeden nebo schovaný. To papíry, nevím, kolik jich ještě budu potřebovat. Ale teď jsem se docela naláduval. Tak jdeme dále. Hadry. Ty spotřebujeme furt, z těch se dělají ty lepenky. Takže... No a kde jsou? Sakra. Nebo... Co to bylo? Asi nic. Já se tak můžu najít. I've got a bad feeling about this. Jo, tak běží nějak rychle. Pojď sem. Pojď se za mě. Kde jsou? Na něco. Jo, to je taky běhavý. Máme souhle.
No tak. Jsou ty opečení to. Bylo barbecue a to je výsledek. A já mám jít kam? Se to jako tak nechce moc bloudit. Prčet, už se asi někam propadám. Tady kde jsou. Panu mrtvej. Že jo? Ne. Ne, bo víš co, to jsem. Nebude asi samý jídlo. Já nevím, kudy mám mít. To je nějaký zbraně, jo? Ani nevím. Ej, kde jste ale? Incoming enemies, prepare for conflict. Kde je štvaný, to je co neměli. Me bengo. Širová? Pažou. Tak. Není nic, to jsem řekl, se dostanu dovnitř. To je lékárna, je zbraně, to je. Ale já to tady vlastně trošku, no tohle nechci, ale. Ach jo. Tady bude probíhat trošku nějak zrychleně, protože jako to by fakt ne. Už jsme vlastně viděli. Doprčit. Nechci. My senses have picked up something. Tak, co tady ještě tak můžu mít, tady jsem někde viděl tu mouku. Už to už to sbírám. Jo, počkej, vlastně tohle si dělá lopatou, co budno. Ty vypadni. Nepolezu ani. Neberu, to je nechám. Ale nechci. Kasu neberu. A kde to jsem? To jsou určitě normálné lekty. Sakra. Ne něco. Ještě něco tady někde vypadlo, ty. Všechno. To nic. Incoming enemy, prepare for conflict. Kráso. Běží nějaký hajzlik. Od ty pirukaty tady děláte.
Triple jeden. Sakra. Au, au, au. Do zadku tě střelím, mrcho jedna. Jsem si říkal, při ty těsi jsem si říkal, ale přibísit. Tak, to mají tady. Nic. Lepidlo. Další lepidlo. Prachy, ne. Jenom byly na svačině asi. Prčic. Kam to vede zase? Ale to, jo, on je prázdnej. Už ho někdo vybral. Veď. Prčit, co nechci ani. Kde jsou zase? Tam něco leze. Všechno. Co to ještě tak můžu sehnat, to se jdeme někam nahoru, to mě baví. Jo, čokoláda. Je hlídacího psa normálně, ale nic, tady jsou kraviny, tady byly někde schody. Já si vůbec nepamatuju, co tady mám dělat, přitom už jsem tu byl. No, bingo. Jsi takzvaně napleval do talíře. Jo, takhle, to je ten, co tady hlídá, jestli lidi nekradou. Ha, hlídá, jestli tady lidi nekradou a ti to tady trošku vyluxu. Další, co já s tím mám udělat, tak počkej. Vyhoď, vyhoď, vyhoď. Vyhoď, vyhoď, vyhoď. Musím si sníst. A to bylo dobře, už tady necháme. Počkej, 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 tohle je... Jsou hadry, ne? Jo, nejsou. Proč jsem si myslel, že jo? Tak jdeme nahoru. Začalo pršet akorát. Tady to sem, takhle asi. Nic nevidím. Jo, tady není. Kam mám jít? Tamhle, a už to vidím. To je jedno. Oni někde vyrazej. Aha, tady. Dáme sol, jo. Ale oni jsou ještě tady, vole. Přes ten plný jde střílet, jo. Asi ne. Tak ho mám jít. Slyším nějaký rechot. Je tady. No a to je dobrý, že udělali se dá stříje přes ty důry, že jo. A tady máme posledního. Ještě tam jsou, hele. Údržbáři. Všechno? No ještě někdo. Tak. Čistý to evidentně ještě furt není. To vede dole. Pekla asi. Ježiš, kam to lezem, to je hrozný dole.
Jo, takhle, hele, tady já se vidím. A mám skočit a jdu kam? Tady takhle někam dolů mám jít, jo. Tak to. Co tady mám dělat? Ještě, očiho, pomyslím, že tady budu furt někde propadat, teda. No, už to tady dám na jeden. Tady jsou zase. Tady. Traplí. Kam mám jít? Kam svítí ta baterka, ty tři? Takhle jo. Tady ale propadnu. Že jo? Máme asi. Hej. To je do té lékárny, to je. Ježišu Maria, vole, už. Kudy padávají. Nic. Když já jsem ani tak jakoby nějak nechci. Kdo tady je? Jak to? Co, mazli tady nebudu doprčit. Tak, krávujem tě. Tohle si rovnou přečtu, tohle si taky přečtu, to vyhodím. A když jsem tady, můžeme chodit chvíli. Ale trezůrek neviděl málem. Tak dělej. Prčec, to je. Jo, takhle to si můžu někam dát vlastně. Tady na něco. Na tebe bychom to mohli, nemůžeme, ale trojkovou, jasně. To. Hned jsem si to záhy uvědomil. A tebe taky ne. No, to brokovnice jedině, jo. A tam má čtyři. Takže nemůžem. Tak. Kolik mám moci vypadnout? No to asi ne. My tady, ale už mi to ukazuje, tam je nějaký čudlík zase, kterým si... Je takhle, musím, už to vidím. Čudlík tady není. Tady vidím, už mi to ukazuje. No. Ty krása, já nemám nabito, jak to? Ale jak to žerváno by toho? Chce si to půjď. Ty vole, to jsou ty modifikace. Nevím, že do mě uší. To jsou ty modifikace. Oni to vždycky vybijou, ty. No to byl nápad, ty zase jalovej, ty. Ach jo. Kde seš? Kde tě potřebuju zrovna? To je. Administering medical treatment. Tak, nás trošku vylečila. Ještě může jednou, ne, Riko nemůže, kde máš ten baťku, že tady. My si dáme. Jo, to nejde takhle, jo. Tohle si dám. To tam vem. Tohle si dám. Čtyři minuty, jo, takže to je všechno. Dobrý, jdeme, pokračujem. No tak to jsem to zase vymyslel, no. Já jsem si neuvědomil, že vlastně když se do toho koukáte, tak ono vám to vybije, že jo.
No, všechny zbraně vybitý, to byly nějaký krávoviny, ještě řeknu takhle. Ještě, že jsem odolný z dobrého chovu, to je. Počkej, už máme hotový, jo. A zase airdrop ještě spadá. Že si tady jenom seberu poklad a vypadneme odsaď. Šestková brokáda. Další poklad jsme našli. Jo, počkej, už jeden někde máme. Že jo. Takhle. Tledy. Počkej, to bych si taky možná u ní měl nechat. Pojď sem, myslíš. A my to tady může nosit. Tohle a tohle taky. Už to tam je. Ještě něco? No, myslím, že ne. Ne, to stačí. Tak, to je tohle. Takhle, jaký dobrůdky jsme tu našli. Houby tě. Těch mám dole ve sklepích dost. Houbičky nám vyrostly. Jo, bacha na to, když chcete pěstovat a chcete, aby to mělo nějaký smysl, tak musíte mít vysoký ten skill na to pěstování. Teď jsem, já jsem ještě neproměnil furt ty body, teď mi tak napadlo, že o tom mluvím. A to je, no, který, já nevím, zase z hlavy. Ne, to není ono. A tak, tamhle myslím. On tady někde píšou. Jo, 30% o 50. Drops, no. Máte mi největší sklizeň. Tak. Jinak to nemá cenu vůbec tam. V tom dělal bor daleko i ty. Bor to byl. To je ta mouka. Vlastně. No, ještě má bolavou nožičku. Tady je čudlík. Pivo nechci, to si střičte někam. Tak, tohle ještě berem. Takže to je všechno, myslím. Tak, tudy jsme šli, že jo? Jo. To je ono. Takže úkol splněn. Já si zalítnu ještě pro ten airdrop, až ho najdu, tamhle. Počkej, ještě auto tady prohlídnout. Dobře. Vem to. Není nic. Co tomu tam můžeme ještě vlastně prodat? Co je to tamhle? Králíček. Necháme ho žít. Takže hura za airdropem. Je asi tak daleko. Třebu. Už to vidím. Pak se lítneme k traderovi a nahlásíme splnění úkolu. Tak, airdrop spadnul někde tady. Ještě ho pořádně nevidím. Krále, jsou nějaký ty klacky tady čouhají. Luxusní přistání, jasně vedle toho, tady si najízdeme do pařizu. Nic. No půl hekát je. Tak, já myslím, že to tam nevejde, tyhle. To nebylo chytrý. Ježiš, já jsem nevyndal ještě to z toho vrtulníku ani. Já to zapomněl.
Já jsem na to zapomněl. Uděláme aspoň tohle. A jak vezmeme všechno tak, že mi cíl nezbývá, než letět traderovi, třeba mu něco prodáme ještě. Já jsem zapomněl, že byl plný vrtulník a jak jsem spěchal, tak jsem ho nevybral. Ne. No. Budu muset potřebovat jeho inventář. Když jsem někdy byl v tomhle tom. Jak to poznám? Asi jo. Ale já si tady přehážu nějaký věci, co mu tak prodáme, co mu tady můžu prodat. Tohle si myslím, že nic, jsem si to boty, tady mu tady můžu prodat, tohle mu tady asi prodám. Tu brokádu, to moc nechce, tohle taky ne, tohle už mu asi prodám. No, myslím, že tady to není nic, takže to jedno, jdeme. Počkej, abych se mě podělal, vlastně, co je tohle, ještě. No, maky můžeme všechno prodat. Jsem si rád, co za to dostanem, tě. Ty krásu už zase, vojenská vesta pětková. Ty krásu. No ale vyberu si dřív tohle a tu vestu. Aha, už to máme v ruce zase. Tak, nejdřív mu prodáme to, co se chci zbavit. Tady, to jsou který? Jo, to jsou ty železní, jo. No, teď jo, to je tohle. Takže to je... No, asi mu to všechno prodám. Už to nejde. Pletu klávesy taky, letím. Tohle jsem říkal, že prodám taky. Všechno mu dali prodej. Jídlo ne, tomu nedám, tohle mu prodej. A med mu taky prodej. No nechce ho. A, to koupil. Mám pětkovou vestu, nevím, jestli si mám nechávat nebo ne. Kukuřici mu taky prodej. Tak, problém je, tohle neprodávám, tohle čtu. Pod jsou to, když už nemoc, teda kolik on to stojí, 25, já to mě napadne, bych mu to prodával. Počkej, já si vezmu rovnou nový úkol. To je, no nemluví nebo co. Ne, ještě se mrknu. Kde by to mělo být? Ne, tady by to mělo být. Ne, ne, kol, protože si to říkám, ale pokolikátý už. 103 metrů, jo. No, nejdřív tohle. Jo, to je zase ve městě do prčic. To je jedno, já musím nejdřív domů. Je to trapný. Ale musím si to nejdřív vyklidit, mám toho strašně moc.
Co s tím teď? Počkej, tak rozumím, že aspoň tu munici přebytečnou, to tady necháme. Jaký to jídlo. Tady ještě... Co patří dolů, tady necháme. Ještě jedna konzerva. Jdeme, měl by všechno tady. Tak já se vůbec nevím, kam to dávat už. Z toho zase něco uvaříme. Takovou dobrutku. Tak, co tady ještě mám? Mám nějaký hot, jo, ještě jedna konzerva tady je. Držím v ruce. Ne. Aha, chytám, tady musím někde ještě jednou. Tak, suroviny, určitě ne. Koukám, jak už to tady mám fakt. Tady to už tam sbírat nebudem. Tak, co tady máme ještě? Kafe jsme tu našli, tohle jsme tu našli. Tak. Ty vole, už teda 40 toho mám. Že tam nevejde. Ono už se to tam nevejde. Musím někam odhodit. Co tady máme? Ještě ty vylepšení a ty zbraně, to jsme dávali sem, myslím. Tohle, jo, my už tam máme jednu šestkovou. Tak teď na to prdím. Tak, tady někde byli. Jo, máme ještě. No dobře, no. Boty máme. Tohle máme. Ještě prodám to někde. Mám jsem na tu brokádu. Tady mám bestá víc. Mám koukám, že mám ten raketomet. Tak, co tady? To je zase sem. Nikam. Tu mám taky ty. Ty. Zimní, letní, vody, ještě nějaký jídlo, nevím kam, ne, tady třeba, no kdo tohle to bude dávat dohromady, to fakt nevím teda. Nebo musel mají jeden den vynechat, abych si tady uklidil něco natěžil a už nestíhám ani těžit. A než to tady všechno uklidím, tak... Beberem všechno. Takhle. To půjde na prodej. Čup, dolů. Jebaj dolů. Teď nevím, co se dává sem. Myslím, že nic. Tady máme někde tu baterky. Co je tohle? Takhle. Třeba. Co vám, že to není úplně mno, ale to je jedno. Tady máme jeden tenhle, jo. Tak, čekaj, já nemusím tady vyházet čech. Tohle. To skočilo. Tady ocel, hadry, lepidla, papíry. Auta jsou někde tady, ne? Asi. Máme tohle. Prachy přijdou nahoru, tam to taky. Takhle. To je někde mám. Tohle. To postavíme. Kam, kde je volno. A je třeba. Tak. No tady není úplně ideální, to ještě přijde trošku předělat, ale
až budeme v nějakém vyšším levelu. Tak. Zase nějaký prachy jsme přivezli. No a já zase pokraču v krasu jízdě, tady akorát necháme tohle. Sakra zbraně někde. Tohle třeba. Tak. Nemám robota. Vůbec se někde je. To jde. Bych to měl povypínat tady plno těch věcí. Já mám robota. Jo, nechal toho tradera, ne? No, nevidím. A nebyl tady před chvílí za mnou, myslím, že jsem ho tam nechal, ale jo, je tam. Dobrý, nevadí. Jsem mu tam zapomněl, dáka malýho. Není to doma nemocnice, doufám. Byla dlouho. A potom musím přistát. Tady jo. Ježiš, tady jsou lampy. Jsem tam fláknout. Vycouvej to. Bude jednodušší. Kde to mají? Mají to tamhle z téhle strany, proč jsem to viděl nejdřív tady? Prčit. Sice asi už umím, ale... Uva. Ani odsouvat nebudu. To je kam teď? Taky ne. No tak asi tudy no. To je tohle. Dobře no. To jsou nějaký boty. Zvedu. To je tady ještě jeden zákeřňák, ty. Pesali by se stajalo ještě. Ano, už nechci, jdeme dál. Tady tak můžu najít ty kraviny. Se nebudu zdržovat zbytečně. Dejte mi pokoj. Jdu jít tady ze zhora. Chyba. To nepříjemně klesají dolů. Nějaký klíče. To někdo je nebo co? Počkej, tak mi ještě
schránku vyberu. Vajíčka jim pozbírám, tady jsou, ale... Víš tu, hej? Jo. Takže tady to jako by nikam nevede, vede to jenom nahoru. Tak. A tak ještě... Co tady? No vydá další. Tohle rozkupní. A dada. Psa, psa. No, chtěli mě majznout. Chtěli mě majznout. Povedlo se. Proč to jsem nechtěl zrovna? To je tady někde zvoucí čupza. Mám někoho určitě zavolala. Stačila zařvat. Kosti berem. Bohužel potřebujeme ty lepidla. Ne, ještě nemám vyčištíno. Už mi to vytáčí zase. Sakra. Já myslím, že přijít okrem. Pálcha, ty jeden. Ještě to furt není, jo. Nějaká. Má někdo? Jaký? Ještě někde někdo? Tak, tady to je komplet tady. Tohle si vemem. Tohle si také vemem. Tohle si nevemem, to my tady necháme. Počkej, on se tady jeden zasek. Už je to hotový. A poklad je kde? Tady je poklad. No jo. Teď dělej. Wow. No tady dávaj. No to mám celý. No to mám taky celý. Ty kraso. Ty jo, ten mazec. Jsem ještě někde něco viděl tamhle. Ty bláho. Tak, někam dolů musím, tady asi. Kde jsem si otvíral dveře? No a kde? Zase zatraceně. Tady. Ale vrtulník bych měl mít. Jo. A víčka ještě. Ty krásu, jenom jedna návštěva, podívejte na to. Takhle. A jedno. Takhle nám to tady stačí. Počkej. Nějaký benzín. Tady já sebou nosívám dvoje ty náboje. Tady všechno je moje. Tohle všechno můžeme prodat. Asi nekoupí. Tak. Jdem. Vytvěřte, že jsem neskutečně bohatý. A nemám si za to co koupit. Tak.
se vybral ten nejhorší možný směr, tu prčic. Mezi ty stromy, to no, teď tam je, vidím ani to. Ne. To je dost, přistání prostě tady někde je to. Kde ten robot, ten někde byl? Tamhle. Byl se nějaký hlad. Čumíš, vidíš, že jsem tady. Mám zase nic, teda. Co si mám vzít? Mám si to ocel třeba. Čekaj, já se kouknu, co nám to tady dál. To je kolik já mám bez těch bodů, teda 19. Třeba ještě proměnit. Wow, takže to musím takhle. Sypou prachy do nás, tě. No tady zrůňuju normálně, tě. No nechce ho. No už nechce. Tak, no já vím. Už ty to nakecáš. Nemáš už to? Kde to máme tady? Je to fukne. Já ho kopnu na mé dořítí už tě. Tak. Ale jo. No. Já si teda ještě kouknu vlastně. Čtyřka. Tady třeba to je jenom něco vyčistit. Kolik vůbec 16.52 dostíháme. Tak, máme nějaký hlad zase. Tady by nějaký jídlo pak mělo být. Máš náhodou ty u sebe jídlo? Má? Tak. Sakra. Co se moc nepovedlo. Tak. Hurá. Letím. Tak, neštěstí se to vychová jak skutečný vrtulník. My jsme byli asi všichni v háji, pěkně. My jsme se moc neproletěli. Tak, kam to letím? Máte asi z druhé strany zase. Jo, je to přímo tady. A, já se trošku fláknu. Takže mám jít dovnitř, jo. To je nějaká pošta. Že to někdo probral. Ježišmarja, vy jste rychlí. Střel do rozkroku. Tak, hurá. To je. Ale bankomat. Teď si vemem. Bo vemem teda. Koukneme do něj. Tak, jakých pár peněz máme. Tak, já to tady mám vlastně jenom vyčistit, jo. Wow, budeme čistit, no. Neviděl. Já ho předtím neviděl. Tak. Ježkoj oči, vteřinu. Tak. Jak na potvoru zrovna. Kudy? Asi tudy.
Co mi dostanu? Sem dám. Klasi nic. Bylo mi tady ještě jeden, tě. Neskočili za mnou, ty. Aha, to je další, tě. No, hura. Ještě přebiju reči. Kam teď? Tady jsem něco viděl. Máme tady zase kde heká. Ale je blízko. Takže evidentně asi tudy. To zase sem, sakra. To nejde. To je. Co se tady děje? Jo, se to propadlo dolů. Já se někdy vyberu schránky. Já si říkal, že by tady nic nebylo. Aha, hele, to tam na mě číhali, máte smůlu, parchanti jedni. Tak, já si ještě přečtu, já to ještě vyhodím, já tady mám nějaký dotíček, když už jsem u toho, tak se takhle podívám. 137, takže to můžeme sníst. Tak, prachy dej třeba sem, to je jedno. Ještě musím dolů, jo. Aha, tohle nechci. Kam teď? Vidím poklad. Nevidím. Něco zeleného. Ne, nejde. Já to nevyskočím, jo. Bych se divil. Tam. No vidíš. Takže to nefunguje. Lepenku beru určitě. Není něco nahoře. Nějaký baťůžek. Vodu beru. Tohle beru taky vždycky. To ještě nikdo nebyl zalezlej. Si přečtu všechno, asi jo. Sakra. Vylezou ještě tady ty, je nějak moc. Střelovat hlavy, to. Jak to nejde? Jo, hej! Ještě někde někdo? To je tady. To je borca dost.
Někdo zase venku někde otravujete. Wow. Co s tím? To je jedno. Tak to půjde na prodej. To je nějak hodně. Jo, ty jsou někde venku. Protože já mám vyčištíno, ale tam mají doleze. Ta armáda by nás vyrazila. No co bylo? Tak asi jo. Už je to teda všechno, jo. Tak, co si můžeme přečíst, to si přečteme. Takhle. Tohle dáme skrepnout. Ještě tu něco. To všechno prodám. Stejně tam za ním letím, tak mu to tam můžu rovnou vzít. Jsem nechtěl. No, to je úplně jedno. Tak, co dál? No to asi ne. Vypadá, že nějaký východ. Co je tohle? Brambora. Ale sem asi už nelezu, co bych tady scháněl. Jdeme ven. Je to sem, jo, tady klíč vidím nějaký, že si tady můžeme vzít asi i vrata. No a jsme venku. Asi nic. Nám někdo leze. Ještě ne, jo. Už jo, tak ještě tady mají noviny. A tak aspoň něco. Mraky? Jo. Ne, nic. Dobrá, takže letíme, ještě si tady odhodím. Odhodím to, co si určitě nechávám. To všechno prodám. Mám zase haldu munice. Je tohle ne. Tohle všechno prodám, tohle samozřejmě ne. Tohle taky ne. A tohle to všechno bude. Ale já mám zase drona do prčic. No tam se zapomněl. Je to bylo jediný, že se mu nikdo nepovídá. Musím nějaký podívat za těma pokladama asi. Nebo až jich bude víc. Na něj sednu, tyjo. Musel zatroubit na něj. Tak. Co si vezmu? Určitě si vezmu tohle. Alcel? Asi. Ráčů nepotřebuju. Tak. Ještě tady. Ještě tady mrkneme na tohle. Já jsem říkal, počkejte tohle. Jo, asi takhle. Jo, tohle ne.
takhle vyhážeme všechno. Ale tohle ještě naopak. Tak. To pak uklidíme. Si tady můžu nechat tohle ještě s... Jo. Dobře, kolik je? 19.11. Ještě máš nějaký job. Nějaký. Jdeme na to. Tak, teď se sebou teda vezmu robota. Yes, of course. Tohle tady uklidíme zase. Tohle asi rovnou s ním. Peníze jsem mu neprodal, sakra. To je jedno, příště. Kdy stromy jsou tady pěkně pitomí. Tak, kam to jdeme? No to vypadá, že pak čistíme i čím dál tím větší barák. No. Do prči, tam máme dlouho. Tam máme strašně dlouho. Kolik se tam leze? Ne, tamhle to je. Prčic. Tak já jsem to nechtěl. Takhle teda ne. Ne, bloudí mezi stromama a sloupama. Teď už to tady posaďte. Co to je? Zrovna pod ke mně to... Jak to, že tady byli, když jsem to ještě neaktivoval? Že se tak napadlo? No, neprázdný. A nejsou tam zase? Máme jedna. Aha, ono se to odevře někdy jindy. Jak to, že tohle se neresetlo? Vyšlendrián, ty. Wow, ty kličkuje, ty. Ještě nějak. Ty pil. Hej, že by si něco řekla. Ale teď vůbec nevím, kudy mám chodit, já vím, že to bylo pěkný bludiště, tyhle. Cože tu máme udělat? Ježíš, něco musím najít zase. To je tady, jo. To se asi zbláznili, ne? Lovička dole, tady se taky něco válí. No kde jsou ještě? To je? Odkud? Tak na nás někdo plive? Tak počkej, to je strašně daleko. Hm.
ať je to... No to musím zase tady několik nudy, no. Takhle nahoru. A něco leze. Je to nějak moc? My senses have picked up something. Jaký bordel tady někde? Furt. Určitě na mě vyskáčou tady všude, cítím. S váma vůbec mazlit nebudu, říkám. Říkám teď. Počkej, máme ten... To je... A kde je? Zadělaný... No, dobře, tak já jdu... ...tu zkusit... ...tudy. Tam to dolezu vůbec, to je... někde jsem. Tady jsou. Aha. Máme ještě jeden. On ještě není tu, hejo. Sakra. Poklonil se nějakou mouchu. Kde tady seš? Já jsem si říkal, že vás tady bylo víc. A kam jdu teď? Že tady asi je mi to prdu. Pravděpodobně. Co tady mám dělat teďkom? Takhle jdu ještě, jo. Asi jo. Na mě něco útočí. No, jsou venku. Co mám jít? Odevřeli. Tak. To je vyřízený. Čekaj, co je to tady? To je tohle. Asi nic. Maximálně tohle. Musím jít teda tudy. Jo. Co ještě někdo? Thank you.
Ten je zase tudy. Jsi byl zase ty dobytku. Bože, jsi si právě trefil drona. Co? To je trošku zpoždění, ne? Ne. Že to je někdo někde hamtá, ale kdyby přišel tenhle, ten to nevím. Kudy jde Bengo? Plivací. Tak jdeme. Co tady najdem? Prdlečku. Kulový. Takhle, můžu se opravit pomalu. Ah, to jsem zrovna nechtěl, ale to, ježiš, to je zase nějaký obchod, teda. Do prčic, veliký. Šestková, ale se možná zrovna hodí. Tak. Takže máme šestkovou dokonce. Paráda. Ani to vyrábět nemusím, no. Tohle to vyhoď. Ještě tu něco. Jdeme, kam teď? Nevím. Generátor tady běží. Já vůbec nevím, kam mám jít. Než to by to nějak... 9 metrů. Jsem jo. 14 metrů. Kde to je? Asi si vezmu brokádu. Takže jim vlezu rovnou do kouta, jsem teda nečekal po pravdě. Ne, robot, běž do hřiti. Ty on se lotá přímo před hlavní, teda. Ti nechci se střelit. Takže jakým si stavu vůbec, jak to poznám? Nepoznám takhle, jo. Jak to? Já bych chtěl, jo tady, ne. Už mi to nejde. Jo. Prčit, tohle to chci zrovna vidět. Ne. Je potřeba vidět, jakými stavu, jestli mám opravovat nebo ne. Ne. Jak to poznám? Je to není vidět? Se pak asi musím strčit do kapsy a pak to možná uvidím. Na to jedno. Protože mám pocit, že jsem ho už párkrát střelil. No, panečku, tady toho je zase. On to fakt vypadá, že to je čím dál tím lepší. Čím vyšší máte úroveň, tím toho víc dostanete. Ale se vším všude, že jo? I s těma zombíkama. Tak. Já teďka musím hledat tu krávovinu, tě. Hej, tě doháje. A kde ji mám hledat? Takže tam na 18 metrů. Když si to odevřu, tak se dostanu asi ven. To je to, co nechci úplně. Tady jsou ještě nějaký klíče. No, je to mi teď pokoj. Hele, poklad jsem našel. Od
potřebuji najít nějakou tu blbost. Ještě tak vidět, jestli je nahoře nebo dole. Poprčit, to je asi nahoře. Furt 19 metrů. Ale já jdu za tým. 11. Ale to je... Vyskočím tam. Že má to být tady takhle někde, jo. Ale, to ono. Jo, už je večer, tyjo. No jo, tak to nás doprčí, to nestihnu ani noční quest. To je hlupý. Dobrý, no, tak s tím nemusíme ráno. Takže úkol splněn, teď se musím dostat nějak dolů, tyjo, rychle. No, jeden teda způsob znám, jak rychle dolů. Mě kličkujou. No, tak já musím letět domů. Protože noční quest jsem si nevzal. Což jsem trošku prokaučoval. Takže jdeme domů. Kolik tohle to bude možná? Já až přilítnu, jak to odměřím. Mě docela mrzí, že jsem si nevzal ten noční quest jeden, protože jsem to nestihl, ale jsem to viděl. Velká budova, že to bude dlouho trvat. Tak, máme naše království. Ale robot je bachat, je. Tak, uděláme pořád, no tady toho je. Tohle mu třeba prodám. Tohle určitě mu prodám. Časová bomba, já mu to prodám, co s tím budu dělat. Takhle. No, co mu to nevejde. Tohle ještě. Jo, já to nesundám, sakra. Bych to asi nestratil. Tak to nejde sundat. A to máme všechno vybavený. Jo, já jsem se chtěl podívat, protože to asi uděláme za kamerou, takže to je... No, nějaká hodina čtvrt zhruba. Tak jo, takže já to tady asi dneska utápnu. Takzvaně. Ale tě budeš hlídat tady zase. Tady za mnou furt nelítáš. As you wish. No proto. Jo, takže já se tu dneska se s váma kontroluji také perimetr. Se tu zase s váma dneska rozloučím a zbytek budeme pokračovat v dalším díle. Takže teď to bude spíš zaměřený nějaký questy, koukneme se, kam až to můžeme jít a co za to budeme vlastně dostávat a jak budou hodně těžký. Takže pro dnešek zase díky za pozornost, mějte se pěkně a... Na shledanou.